Chceš perfektní péči pro svoje auto nebo motorku? Tak právě pro tebe je tady Mad Guys Detailing. Já jsem Kuba a zkušenosti s detailingem jsem sbíral posledních skoro 15 let po celém světě. Jestli chceš, aby se ti o tvoje auto nebo motorku postaral náš tým, tak nám zavolej nebo napiš. Umíme se postarat o exteriér. Umej dekontaminovat, vyleštit, zaretušovat drobné oděrky, vytáhnout důlky a nanést ochranu. Vosk, keramiku nebo PP folii. Perfektní péči, dostali taky interiér. Vyčistíme, vytepujeme, naimpregnujeme kožené povrchy, ale zvládeme taky ozolovou dezinfekci a provonění. Kromě detailingu zvládáme i drobný servis. Výměry prst, včetně jejich barvení, výměry olejů, montáže spoilerů, vejfuků a další sportovní úpravy a montáže doplňků, který si přímo u nás v MadGuys Detailing můžete sami koupit. U nás v MadGuys si můžete koupit široký sortiment tuningových a sportovních doplňků na vaše auto jako jsou spoilery, podvozky, vejfuky, otevřený sání, pedal kolodr a další. Ale můžete si u nás koupit taky širokou škálu autokosmetiky různých značek, za kterou se můžeme zaučit.